Tolik ohlédnutí za tím, co se dělo těsně před začátkem našeho vysílání, a teď už se pojďme věnovat vrcholu dnešní soutěže, posledním čtyřem volným jízdám v podání dvou ruských, německého a čínského páru. A jako první se předvedou Yuko Kawagutiová a Alexander Smirnov. Druzí ztrácejí něco maličko přes dva body na vedoucí čínskou dvojici Pchangova a Tchung. A mají ambice určitě zaútočit na zlato. Zkusili ten odhozený čtverný Salchov. Byl vysoký, vypadal slibně, ale zdaleka nebyl dotočený a skončil pádem. Trojitý tuluk. Trojitý twistovaný luc. Dvojitý axel v sekvenci. Odhozený trojitý Rydberger a další pád. Thank you.
úsměv Jilko Kavagotiové a Alexandra Smirnova. V té závěrečné póze byl až příliš jenom hrný, protože to bylo zase jedno velké ruské zklamání, jako kdyby měla ruská krasobruslařská škola letos dopít ten kalich hořkosti opravdu až úplně do dna. No uvidíme, ještě je tu jeden ruský pár, který to může trošku zachránit. Ale Kavagutiová se Smirnovem místo boje o zlato se budou bát o medaily a skoro bych řekl, že to bude mimo jejich dosah. Dnes hlavně odhazované skoky, naprosto nevydařené, a i jinak ta jízda byla dost taková unavená, bez tempa, křečovitá. Ottavio Cinquanta, ten možná bude rád předseda Mezinárodní bruslařské unie, protože ten vždycky, když propagoval ten nový systém hodnocení, říkal hlavně, aby už se nám nestávalo, že z 12 medailí získá 9 Rusko a ruské krasobruslení. Tak já myslím, že se to změnilo i nejenom tím, že to Ottavio Cinquanta propagoval. Fakt je ten, že ta ruská škola nezachytila úplně nástup jaksi nových trendů, které samozřejmě ten systém přinesl, ale mě skutečně po celou tu dobu jejich jízdy napadalo to jediné přídavné jméno, a to bylo křečovitý. Ono je to teď v těch detailech někde vidět. A musím říct, že ty odhazované skoky se jim opravdu vůbec nepovedly a dva pády budou stát hodně. Myslím si, že ten čtverný Salchov bude nakonec počítaný i jako čtverný. Nicméně domnívám se, že minimálně čínský pár, který jsme viděli ze záznamu, by se měl posunout předně. To myslím, že je úplně bez debaty. No bude to otázka, co bude s tímhle párem dál. Hodně se spekuluje. Sergej Bubka, slavný ukrajinský tyčkař a nyní sportovní činovník na Ukrajině, prohlásil, že Alexandr Smirnov už dál nebude bruslit Jucho Kavagutijovu a že bude partnerem Volosožarové, která se rozejde s Morozovem. Morozov končí kariéru a Volosožarová by mohla být novou partnerkou Alexandra Smirnova. Co by bylo dál s Jucho Kavagutijovou, to těžko říct. No podívejte se, nakonec jim to ještě pořád stačí na první místo a to znamená, že Rusko přece jenom tu medaili ve sportovních dvojicích získá. Ale možná to nebude zásluhou svěřenců Tamary Moskvinové. Kdo ví, jak to bude dál. Juko půjde na operaci s tím stále trošku utajovaným zraněním.